Vážení mé diváci, já vás vítám na dalšího vlogu Konečkoli. Takže jaké bylo vaše vysvědčení? Jestli jste měli jedničky, nebo dvojky, nebo trojky, nebo i čtyřky. Já měl pět trojek, tři jedničky a dvě dvojky. Pokud se vám dnešní vlog Konečkoli líbil, dejte like. Pokud se vám dnešní vlog Konečkoli nelíbil, dejte dislike. Samozřejmě, že mi můžete dát i odběr, Kuba Banzit.